Takže zdravím lidičky, s vámi jsem opět já, Travnej Hit, a dneska jsem tady opět společně se svojí segrou. A dneska my jsme jakože tady jeli na takový školní výlet. Každopádně lidičky, zanechte like, pokud taky máte rádi školní výlety. A nebo zanechte like, pokud jste třeba na nějakým školním výletě byli, nebo pokud byste tam znovu chtěli jet. No a my tady vlastně se svojí segrou budeme se podívat, co vůbec tady budeme dělat na tom školním výletě. To bude vlastně takový jakože tábor dokonce, tady se jakože ubytujeme. A vlastně paní učitelka říkala, že tady jsou jako nějaký zajímavé lesy, nějaký ty památky a že tady si dokážeme konečně odpočinout. No vlastně segro, koukej, musíme se tady nejdřív seznámit vlastně s našima vlastníma novýma kamarádama. Tady to vlastně je asi Sabina. Jo, tady máme vlastně pana chytrýho, tady ten je strašný jedničkař a toho je vlastně Ahrit, jo, ona, myslím, že jsem přišla přímo z Volka, to jo, pro nás. Ty, co myslíš, segro, ty jo? No, ona teď tady sedí úplně chilluje. Každopádně lidičky můžete ještě napsat, jestli třeba znáte Ahrit, jo. No, já myslím, že oni stejně tu Ahrit znají. No, dobře, tak koukej, oni se tady dokonce povídají, tak je rušit nebudeme. A vlastně, co to je, to nějaká růžová holka. Dobrý, a teď segro, musíme zjistit, vlastně v jakým baráčku my bydlíme. Jak myslíš, segro, který to bude baráček, to musíme tady najít vlastně, co říct. Co říká paní učitelka, nebydlíme tady nahoru v těchto stanech, jo? Já myslím, že se můžeme chodit pouze večer, jo, teď asi to není naše. Jo, vlastně paní učitelka nám říkala, že vlastně první barák zleva, jo, a teď kde je levo, Ančo, to musíš ukázat, kde je levo. Tak to napište do komentáře, ale my to asi budeme potřebovat hned vědět. No, asi jo, že jo, tak jako, počkejte, takže tohle je pravo, tohle je levo a první zleva je Titan, takže jo, segro, koukej, já jsem našel tady náš baráček, jo, a pojďme se, jo, to je naše segro, protože ty jsi tady jakože objednala pěkně růžovej, jo, a proč jsi neobjednala modrý, já jsem chtěl modrý segro, proč růžovej? Že ano, dejte like, pokud ne, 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 modrý je hezčí, ne, počkejte, ne, no tak, kluci, že modrá je lepší, že jo, no tak, dobře, tak, jo, mě napadá jedna skvělá věc vlastně, segro, a co kdybychom se zeptali, kolik je vlastně tady holek a kolik je tady kluku, takže pokud jste kluk, tak napište modrá, pokud jste holka, tak napište růžovo, a podíváme se, a prostě podíváme se, kolik je tady kluku a kolik je tady holek a třeba tady, no potom si můžete podívat do komentářů, kolik vůbec je tady holek a kolik kluku. No každopádně segro, to jo, jo, tady budeme takhle hezky spát, máme asi tady ten nejlepší baráček a máme takový pěkný výhled na ten školní autobus, to jo. A budeme tady vlastně pár dní, jo, a dobře, ale segro, já tady budu spát vedle toho balkonu, aby mě tady, já budu spát u balkonu, dobře? Se na to tak dobře leží. Dobře, tak já se zaberu tady tu nejlepší postavu toho balkonu a ty budeš ležet tady u těch schodů, že? Aby tě třeba v noci sebrala babička Granny, protože ona vždycky bere někoho, kdo leží vedle schodu, takže segro, padej na svůj postavu, že? Segro, že jo, máš postavu schodu, já chci, aby ti tam se... Hej, to si děláš stranu, to jakože já budu spát u těch schodů, ty chceš, aby mě tady v noci ukradl Fred. Ach, jo, díčky, co to mám za otravnou segru. No dobře, segro, tak vlastně pojďme tady vybalit kufry a vlastně večer tady máme nějakou grilovačku, takže pojďme, vybalíme tady teda ty kufry a vlastně půjdeme na ten grill. Jo, hele, Ahrit, jo, každopádně, víš co, já taky docela hraju brácho, tu brácho, hru, vidíš, segro, segro, počkej, jdeme proskoumávat, já jsem tam něco viděla, pojď tam rychle. Jako proskoumávat, a co Ahri, jasně teď konc mám rozhovor, že jo, ona... Segro, jako zabava, že jo, já jsem, ach jo, ty jo, ani mě nenecháš dekocat s Ahri, no, a ona se dokonce zeptala na moje číslo, to já nestihl jsem jí to doříct, ach jo, ty jo. To by mohlo být, jo, z tou Ahrit, no dobře, ale potom necháš mě teda dokresat s tou Ahrit, než to zjistíme. Tak, jdeme tam. Počkej, co to je za fanfuin malej, že jo, počkej, co on říká? Dáme tu svačinku. Cože, on nám dá svačinku, že jo, počkej, jaký jabka, dej mi jabka taky, že jo, segro, ty jsi to všechno sebral. Nedám. Hej, cože, segro, odkud máš prostě zelený jabka, však v Minecraftu existují pouze červený, že jo, dičky, pouze červený jsou a ona má zelený. Segro, nechceš mi něco říct, odkud máš zelený jabka prostě? Ale já je mám červený, asi si spletl barvu.
ne fakt jsou zelený lidičky, že jsou zelený. Ale počkej, není to náhodou ten UFO, dáme tu kusí, ale nějaký modrý prostě. Proč je modrý, Ančo? Má být náhodou zelený. Ale tady zase nadpis dáme tu kusí, jo. No, ale každopádně koukej, Segro. Jelikož je to takový prostě barevný, tak tam na konci můžou být nějaký dobrý bombonky, tak prostě běž první. Segro, prostě běž první a tady hezky prostě půjdu za tebou. No, pojď, ale jak Segro, jsem malá, tak se to blbě skáče. No jasně, tak se to blbě skáče, ono že no. Tak. Počkej, Segro, neboď taková rychlá, já taky chci to doskočit. No vidíš, Segro, to úplně ty z toho úplně nesmíš ani sakra, tyjo, no, tyjo, opět jsem tady nějak. Ale Segro, počkej, já něco vymyslel, jo, jakož vlastně, no, tady máme takovej ten. Jaj! Počkej, co teď je? Ne, ne, Segro, počkej, já jedu zpátky k tobě, tu jo. Mně tady někdo. Cože, Segro, Segro, pomož, jo, ona si chtěla, abych ten parkour. Já jsem úplně chtěl podvádět v parkouru a ten UFO nechce, abych podváděl v parkouru, tak mě za to chce zabít, to. Segro, počkej, já už zdrhám za tebou, tu jo. Jinak mě tady zabije tady ten UFO. Da, sakra, to jo, úplně. Ne, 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 počkej, nech mě bombí UFO. Brachu, mám pro tebe meš. Já se, au! Au, sakra, to jo, oni nám tady nedají doskákat ten parkour. Segro, pojď, musíme to s nima rychle vyřídit. A oni jsou nějaký modrý, lidičky, proč jsou to modrý? O Ježíši Maria, to jo, oni nějaké rychlej, Segro, pomož, on mě zabije, mám jenom dva srdíčka, sakra. Pojď rychle nahoru. Jak jako nahoru, on mě zabije, lidi, jo. Ten blbej UFO, dáme tu kusít a to jo, počkej, dáme si tohle. Tak, no, pojď ty blbý UFO, ne. Tady máš, ty jo. A co tady mě chceš zabít úplně? O, dobře, já jsem ho zabil a z něj padl nějaký zajímavý lektvar, který mě dokonce tady tak trošku vylečil. A každopádně já jsem tady chytil takové ty dobré jump boosty. Takže teď ten parkour zvládnu vlastně na jedničku, díčky, takže vlastně takhle to nějak sledujte. A co pak, Segro, jak ti to jde? Tak. To je těžký. No jo, je to takový těžší parkour, ale hold, co se dá dělat, že jo, vlastně se hrou, koukej, už vlastně tady se plazím za tebou, jo, a jsme teď konc nahoře, koukej, to je další UFO, že jo, musíme ho tady zabít, dokud nás tady neschodil, jo. Její, promiň, Segro, já se ti omlouvám, jo. A Segro, počkej, Segro, ty to nečteš, on třeba ten UFO nám tady chce něco sdělat a ty vůbec nečteš. Vidíš, ten UFO se nás tady ptá, jestli posloucháme, dáme to kusíta, jo, Segro, jako posloucháš nebo ne? No, Segro, ty mě vůbec neposloucháš, ty prostě ten UFO. Já jsem se tak lekla tohoto slova, dáme tu kosíta, tak jsem musela spadnout. No prostě, Segro, ty jsi jenom spadla kvůli tomu, že neodpovídáš na otázky toho UFOna, chápeš, ten parkour je totiž magický, jo. Vlastně, Segro, musíš teď okamžitě napsat, jestli posloucháš, dáme tu kosíta nebo ne. Musím odpovědět na otázku, ty neposloucháš, a lidička, vy posloucháte, dáme tu kosíta, napište ano nebo ne. Myslím, že hodičky napsali, jestli poslouchaj, takže teď ten parkour se bude dařit, Segro, a dávej pozor, tady fakt on tady nám dává nějaký prostě otázky, jo. Tak, Segro, jdeme dál. A tady vlastně další pokračování toho parkouru. A počkej, Segro, stop. Máme tady další tajemnou otázku toho UFOna. Máte radí modrou? Rádi? No, vlastně koukej, Segro, já jsem ti říkal, že vlastně modrá je lepší a to jsi říkala, že růžová prostě. Udíčky, že prostě modrá je lepší, tak právě ten dáme to kosí telefon, taky si to myslíte, jo. No, dobrý, ty jo, Segro, kam. Počkej. Bro, koukej se dolů. Cože, oni ta. To je nějaký obrovský, dáme to kusíta ten, že jo, oni tady postavili dalšího panáka. To, Segro, koukej, to je nějaká dobrá zkouzavka, já tam strašně chci sjet, že jo, pojď. Wow, ty krása, to je ale rychlost hodíčky, to je fakt zabava toho úplně. 50 km z hodině. Cože, počkej, Segro, oni tady mají úplně nějaký tajemný basement, podívej si na to. Cože, já jsem teď jsem to viděl všude po internetu, že se staví takové ty tajemné basementky, tak on tady postavil svůj tajemný basement. Cože, Segro, to je fakt místo, kde žije. To je normálně barák, dáme to kosíta, že jo, to je normálně jeho tajemná bejska a on tady žije, tak pojďme se podívat, co je uvnitř, Segro. Cože, tady jsou další ty úplně modrý, dáme ty tu kosíte, to jo, ale po každý jsou prostě nějaký jiný. Segro, rychle zdrhej, oni tě můžou zabít, oni jsou strašně silný, že jo, oni jsou totiž modrý. A vlastně tyhle ty modrý jsou ještě silnější než ti červení, to jo. Pojď sem, Segro, už jsem mě tady zabil, já jsem prostě tvůj spolehlivý bráška.
A podívej se normálně. Jo, co oni tady mají portál, jelikož pamatuješ teda toho minulýho Dametoku Seed, jak jsme si portovali na nějaký Mars, tak on prostě byl červený. Tak tohle je prostě portál do modrýho světa, takže teď jsou byl červený a teď jsou modří, takže po každý oni jsou silnější, že vlastně modří jsou silnější než ty červení a jací budou dál třeba fialový, jo, jak myslíš se, bro? Nebo třeba růžový, že prostě pořád se tím ufounu mění barva, každopádně tohle je to portál asi na nějakou planetu určitě, když to minule byl Mars, tak tohle bude asi co segro, to se v tom jako docela vyznáš. Jo, to bude asi Uran, Neptun nebo Pluto, tam jsem se vždycky chtěla podívat. Ty krása, to bude určitě asi Pluto, lidičky, a každopádně tyjo, zanechte like, pokud chcete, abychom se podívali na tu tajemnou modrou planetu, kde se vyskytou tyhle ty prostě modří Dametoku Seed a ufouni. A když prostě zanecháte hodně lajku, tak zkusíme co nejdřív se podívat na tu planetu. A doufám, že vlastně ten náš výlet se Segrou se vám velice zalíbil, takže... No a vlastně s vámi jako vždycky byl já, otravný kid a moje otravná Segra, takže Segro, zkus taky něco říct, že jo, prostě no. Segro, dělej. Růžová je nejlepší a papa! Čau, čau.